Poručík Nile, který zbraň držel, nevěřil svému štěstí. Sám jediný chytil dva vetřelce a objevil přitom i jejich úkryt. Kdo řekl, že držet se zpátky a vyhýbat se bojí nemá své výhody? Tohle vypadá na skutečně výjimečný obrat. Bude plukovníkem dřív, než svlékne třetí kůži. Vstávej, přikázal a vydechl modrý plamen dokonce i přes překladač mluvil jako ještěr. Artemis pomalu vstal. Slámovu nohu zvedl sebou. Permoníku v zadní poklopec se otevřel. Co je s ním? zeptal se Nile a sklonil se, aby se podíval zblízka. Něco snědl, odpověděl Artemis a stiskl kloup. Výsledný výbuch srazil skřeta na zem, až se odkutálel chodbou pryč. Něco takového se nevidí každý den. Sláma vyskočil. Díky, mladej, už jsem myslel, že je po mně. Asi něco tvrdýho, nejspíš žula nebo diamant. Artemis kývl, ještě nebyl schopen slova. Ti skřetí jsou ale pitomí, viděl jsi jak čučel? Artemis zavrtěl hlavou, slova pořád nikde. A chceš se jít podívat? Netaktní vtip, Probral Artemise s omámení. Ten skřet určitě tady nebyl sám. Sláma si zapnul zadní poklopec. Kde pak? Před chvilkou se tu přehnala celá četa. Tenhle se nejspíš snažil vyhnout boji. Typický skřet. Artemis si mnul spánky. Určitě existuje nějaký způsob, jak by mohl pomoci svým přátelům. K čemu má nejvyšší naměřené IQ v Evropě pro boha? Slámo chci se tě na něco důležitého zeptat. Klidně se ptej, bez tak jsem ti něco dlužný, zachránil si mi kůži. Artemis ho vzal kolem ramen. Jak se dostal do laboratoří koboj, to vím, ale zpátky jsi tam tudy nemohl, zážeh by tě usmažil, tak jak se dostal ven? Sláma se zazubil. Jednoduše, pustil jsem alarm a pak jsem prostě odešel v policejní uniformě, kterou jsem měl na sobě. Artemis se zamračil. To je mi na nic. Určitě ale existuje jiný způsob. Musí existovat. DNA děla byla zjevně mimo provoz. Břízný si zrovna dovolil mírný optimismus, když uslyšel hřmot dusajících vysokých bot. Narvit, jdou po nás, vy dva běžte dál, já je zkusím zdržet, jak nejdéle to půjde. Ne, veliteli, zarazil ho Butler. Při vší úctě k vám, máme jen jedinou zbraň a já jich s ní dokážu složit víc. Počkám si na ně za rohem, vy dva se pokuste otevřít ty dveře. Mirta už už začala protestovat, jenže kdo se bude přijít s takovým hromotlukem? OK, zlom vás, a jestli tě zraní, lež klidně, jak to jen půjde, než se vrátím. Do čtyř minut, nezapomeň. Butler kývl. Já vím. A, Butlere? Ano, kapitánko. To loňské malé nedorozumění, když jste mě s Artemisem unesli. Butler hleděl do stropu. Byl by se díval do země, ale tam mu stála v cestě ona. Hmm, jo, no, taky jsem si o tom s tebou chtěl. Zapomeň na to. Potom hlej jsme si kvit. Mír to dělejte, přikázal Břízný. Butlere, nepouštěj si ty skřety moc k tělu. Butler sevřel anatomicky tvarovanou pašbu zbraně. V jejich vlastním zájmu bych jim to ani nedoporučoval. Artemis vylezl na jeden vozík a poklepal na potrubí, které běželo pod stropem po celé délce chodby. Tahle roura zřejmě vede podél celého stropu. Co to je, ventilace? Sláma se už klíbl. Kéžby, by, to je přívod plazmy pro DNA děla. Tak proč si nešel dovnitř tam tudy? No, ona to má takový malý zádrhel. V každé kapce té plazmy je tolik náboje, že by usmažil trola. Artemis položil dlaní na kov. A co kdyby ta děla byla mimo provoz? Když se dělo deaktivuje, plazma je prostě radioaktivní sulc. Radioaktivní? Sláma se zadumaně zatahal za vousy. No, Julius předpokládal, že ta děla jsou vypnutá. A můžeme to nějak ověřit? Můžeme odemknout tenhle neodemknutelný poklop. Sláma přejel prsty po zaobleném povrchu. Aha, vidíš? Mikroskopická klíčová dírka. Servisní. Dokonce i plazma potřebuje občas dobít, ukázal na maličký otvor v kovu. Mohlo to být klidně smetíčko. Tak sleduj, jak pracuje mistr. Permoník strčil do klíčové dírky jeden ze svých vousů. Když jeho koneček zase vytáhl, vyškubl vous z kořínku. Vous umřel v okamžiku, kdy ho vytrhl, stuhl a zachoval si přesně tvar vnitřku zámku. Sláma zatajil dech a improvizovaným klíčkem otočil. Dvířka se otevřela. Tak tomu se říká nadání, hochu. Uvnitř roury zlehka pulzovalo oranžové želé. Občas to v něm zajiskřilo. Plazma byla tak hustá, že se ani nevylila ze dvířek a udržovala si válcovitý tvar. Sláma zamžoural do rozklepaného gelu. Hmm, deaktivovaný je to určitě jinak bychom už teď byli pěkně přičmoudlí. Co ty jiskry? No zbytkovej náboj. Slabě zabrní, ale nic vážného to není. Artemis kývl. Dobře, řekl a znovu si zapnul přilbu. Sláma z popela věl. To nemyslíš vážně, ty blátivý štěně? Máš vůbec tušení, co se stane, jestli ty děla aktivujou? Snažím se na to nemyslet. No, to je asi lepší, Permoník nevěřícně zavrtěl hlavou. Tak dobře. Musíš překonat 30 metrů a v té přilbě je vzduchu nejvýš na 10 minut. Filtry nech zavřený. Vzduch bude asi za chvilku trochu vydechaný, ale pořád lepší než na se plazmy. A tohle si vem. Vytáhl z klíčové dírky stuhlý vous. Na co? Předpokládám, že na druhým konci se zase budeš chtít dostat ven. Nebo tě to nenapadlo, ty zázračnej génie? Artemis těžce polkl. Skutečně ho to nenapadlo. Ono i hrdinství se musí dělat s rozmyslem, ne se jen slepě někam řítit. Strokej ho tam opatrně. Nezapomeň, je to vous, ne kov. to opatrně, jasně. A nesviď! Halogenový světlo by mohlo plazmu znovu aktivovat. Artemisovi se začínala motat hlava. A hned jak to půjde, nech se postříkat pěnou. Protiradiační láhve jsou modrý, jsou tady v budově všude. Modré láhve. Ještě něco, mistře Hraboši? No, ještě plazmový hadi. Artemisovi se málem podlomila kolena. To nemyslíš vážně? Ne, připustil sláma. Nemyslím. Takže na jeden záběr můžeš překonat asi půl metru. Napočítej 60 záběrů a pak ven tamtud. Mě bych řekl něco málo pod půl metru. Podle mě asi 63 záběrů. Vložil si permoníku v vous do náprsní kapsy. Sláma pokrčil rameny. No, jak myslíš, mladej, je to tvoje kůže. Teď šup dovnitř. Vermoník si propletl prsty a Artemis do tohoto improvizovaného třmene stoupl. Zrovna uvažoval o tom, že změní názor, když ho hrabož vyzvedl do potrubí. Oranžové želé ho vcuclo a během vteřinky obklopilo celé jeho tělo. Plazma se kolem něj svíjela jako živá bytost, bublinky vzduchu, které mu zůstaly v šatech, praskaly. Kolem nohy mu přejel zbytkový výboj, až ho ostře zabolelo v celém těle. Tohle má být to slabé brnění? Artemis vyhlédl oranžovým želé ven. Sláma tam stál, ukazoval mu zdvižené palce a usmíval se jako šílenec. Artemis usoudil, že jestli tohle přežije, bude muset toho permoníka připsat na svou výplatní listinu. Začal se slepě plazit vpřed. Jeden záběr dva záběry, 63 mu najednou připadalo jako strašlivé množství. Butler natáhl svůj zigzauer. Už teď dělal hrozný rámus, protože se jeho kroky dunivě odrážely od kovových stěn. Spoza rohu se jako předvoj vynořily něčí stíny. Strážce předběžně zamířil. Objevila se hlava, vypadala jako žabí a olizovala si oční bulvy. Butler stiskl spoušť. Broky vyrazili ve zdi nad skřetí hlavou díru o velikosti melounu. Hlava blesku rychle zmizela. Butler samozřejmě minul schválně. Vystrašený nepřítel je vždycky lepší než mrtvý. Věčně to ale vydržet nemohlo. Přesněji řečeno, měl ještě dvanáct ran. Skřeti byli čím dál odvážnější, plížili se blíž a blíž. Věděl, že brzo bude nucen některého zastřelit. Sluha se rozhodl, že je na čase přenést boj blízko. Zvedl se ze dřepu jen o něco hlučněji než panter a vrhl se chodbou směrem k nepříteli. Na celé planetě byli pouzí dva lidé, kteří se v nejrůznějších bojových uměních vyznali lépe než on. S jedním z nich byl Butler příbuzný. Ten druhý žil na ostrově v Jihočínském moři, trávil dny meditací a podsekáváním palem. Člověku by skutečně přišlo těch skřetů líto. Před dveřmi do ředitelny stály dvě stráže z býva kel. Oba skřeti byly po zuby ozbrojení a oba tupí jako poleno. I přes opakovaná varování pod svými přilbami usínali, když elfové vyběhli za rohem. Koukej, zamumlal jeden. Elfové? Cože? přeptal se druhý, ještě tupější. To je fuk, má rukou první. Poldové nemají bouchačky. Číslo dva si olízlo bulvy. Ne já, ale jsou vsteklí. A v té chvíli mu Mirtina vysoká bota vrazila do hrudi, až vletěl na stěnu. Hele, protestoval skřet číslo jedna a vytahoval pistoli. Tohle není fér. Břízný se s nějakými kopy s obrátkou nezatěžoval, na druhého strážného prostě skočil a přirazil ho na titanové dveře. A je to, těžce oddechovala Mirta. Dva máme z krku. Tohle nebylo tak těžké. Byl to však předčasný optimismus. V té chvíli se totiž za rohem příčné chodby objevil zbytek dvouset členého oddílu Bývakel. Tohle nebylo tak těžké, opakoval ironicky velitel a zaťal pěsti. Artemi se opouštělo soustředění. Připadalo mu, že Jisker je čím dál víc a každá ta rána ho rušila. Dvakrát se spletl v počítání. Teď byl na 54, nebo na 650, jenže to byl rozdíl mezi životem a smrtí. Plazil se vpřed, natahoval dopředu nejdřív jednu paži, pak druhou, plaval hustým mořem gelu. Oči mu nebyly skoro k ničemu, všechno bylo oranžové. Jediným signálem, že vůbec postupuje, bylo, když mu koleno zapadlo do prohlubně, kudy se plazma přiváděla k některému dělu. Artemis ještě jednou zabral a naplnil si plíce vydýchaným vzduchem. 63. To by měl být konec. Čističky vzduchu v jeho přilbě už to za chvilku přestanou zvládat a on bude dýchat kysličník uhelnatý. Položil prsty na zaoblenou stěnu roury a hledal klíčovou dírku. Oči mu nepomohly ani tady. Také nemohl zapnout lampu v přilbě. Bál se, že zažehne řeku plazmy. Nic. Žádná prohlubeň. Umře tady. Umře tady sám. Nikdy nebude velký. Artemis cítil, jak se mu mozek propadá do černého tunelu. Soustřeď se, připomněl si. Koncentruj se blížila se jiskra. Stříbrná hvězda v západu slunce. Líně se vlnila potrubím a postupně osvětlovala jednotlivé části. Támhle, dírka, to je ona. Na okamžiky osvětlila prolétající jiskra. Artemis sáhl do kapsy jako opilý plavec a vytáhl permoníků v vous. Bude fungovat? Nebyl důvod, proč by zrovna tahle přístupová dvířka neměla mít stejný mechanismus. Artemis vsunul vouz do dírky. Opatrně. Zamžoural přes gel. Dostal se vůbec dovnitř? Snad ano. Tak na 60% bude to muset stačit. Otočil vousem. A dvířka se otevřela. Představil si slámův úsměv. Tak tomu se říká nadání, hochu. Bylo docela dobře možné, že všichni nepřátelé, které tady v podzemí má, na něj čekají právě za těmi dvířky a míří mu na hlavu velikými zlověstnými zbraněmi. Ale v tu chvíli mu to bylo lhostejné. Už by nevydržel ani jedno nadechnutí bez kyslíku, ani jednu tu bolestivou ránu. Artemis Faul vystrčil přilbu z plazmy. Odklopil hledí a vychutnával si to, co mohlo docela dobře být jeho posledním nadechnutím. Naštěstí všichni přítomní v místnosti zírali na obrazovku. Dívali se, jak Artemisovi přátelé bojují o život. Na neštěstí. ale je, říkal si Butler, když zahnul za roh a uviděl skoro celou armádu býva Kel, jak si zakládá do zbraní nové baterie. Skřetí, když uviděli Butlera, si zase říkali něco jako Bohove, vždyť to je troll v šatech! Nebo Máma měla pravdu, já si s tou partou nikdy neměl začínat. Pak se Butler z výšky vrhl na ně dolů. Dopadal na ně asi jako buldozer, byl ovšem podstatně přesnější. Tři skřeti byli v bezvědomí dřív, než si vůbec uvědomili, že je něco zasáhlo. Jeden se střelil do nohy a někteří další se svalili a předstírali bezvědomí. To všechno Artemis viděl na plazmové obrazovce. A s ním všichni ostatní přítomní vředitelně. Pro ně to byla zábava, televize. Skřetí generálové se chechtali a šklebili, jak Butler likviduje jejich vojáky. Pro ně to nehrálo žádnou roli. V budově byly stovky skřetů a tahle místnost byla nedobytná. Artemis měl pár vteřin na rozhodnutí, co udělá. Pouhých pár vteřin. Samozřejmě neměl ponětí, jak se ta zdejší technika obsluhuje. Rozhlížel se po zdech pod sebou po něčem, co by mohl použít po čemkoliv. Tamhle. Na malé vložené obrazovce mimo hlavní pult uviděl klusáka. Byl zavřený ve velínu jako v pasti. Kentaur určitě má nějaký plán, rozhodně měl čas něco vymyslet. Artemis věděl, že po něm půjdou hned, jak se vynoří z potrubí, zabijí ho bez váhání. Vysoukal se ven a s těžkým plesknutím dopadl na zem. Nacucené šaty ho brzdily v rychlejším postupu k monitorům. Koutkem oka zaznamenal otáčející se hlavy. Někdo k němu mířil. Nevěděl, kdo a kolik jich je. Pod obrazovkou s klusákem byl malý mikrofon. Artemis stiskl tlačítko. Klusáku! zasípal. Na pult z něj dopadaly kapičky želé. Slyšíte mě? Kentaur reagoval okamžitě. Faule, co se vám stalo? Mám pět vteřin, klusáku, potřebuju plán, nebo jsme všichni mrtví. Klusák krátce kývl. Mám ho, přepněte mě na všechny obrazovky. Cože? Jak? Zmáčkněte konferenční tlačítko, žluté, kruh s čárkami kolem jako slunce, vidíte ho? Uviděl ho a stiskl. Pak něco stisklo jeho hodně bolestivě. První, kdo si všiml postavy, která vypadla z plazmového potrubí, byl generál Šupináč. Co je to? Šotek? Ne, u všech bohů, člověk. Hele, zaskřehotal, plátivý. Ostatní nevěděli nic, byli příliš zaujati děním na obrazovce. Až na Vavřína, člověk vředitelně? Jak je to možné? Popadl šupináče za ramena. Zapte ho! Teď už nastražili uši všichni generálové. Mluvilo se o zabíjení a bez nebezpečí pro ně samotné. Vyřídí to postaru, drápy a ohnivými koulemi. Ten člověk klopítal k jednomu z pultů a tam ho obklopili. Samým vzrušením jim vysely jazyky stlam. Chrchel obrátil člověka tak, aby stál čelem svému nevyhnutelnému osudu. Generálové jeden jak druhý vytvářeli kolem svých pěstí ohnivé koule a chystali se zaútočit. A v tom něco způsobilo, že na zraněného člověka úplně zapomněli. Na všech obrazovkách se objevila Vavřínova tvář a to, co říkal, se moci pánům zbývakel vůbec nelíbilo. Až bude situace vypadat nejhůř, nařídím Opal, aby vrátila policii kontrolu nad zbraněmi. Býva budou v Turánu v bezvědomí a vina za celou tu věc padne na tebe, pokud to všem přežiješ, o čemž pochybuji. Chrchel se prudce obrátil ke svému spojenci: Co to má znamenat, Vavříne? Generálové se k němu blížili, syčeli a plivali. Srada, Vavříne, srada! Vavřína to příliš z míry nevyvedlo. No, tak jo, řekl. Zrada. Chviličku mu ovšem trvalo, než si uvědomil, co se stalo. To klusák. Nejspíš si nějak nahrál jejich rozhovor. Pěkná otrava. Jedno ale musel Kentaurovi přiznat, zavost mu nechyběla. To už se rychle přesunul k hlavnímu pultu a vysílání vypnul. Nebylo by dobré, aby Opal slyšela, co řekl dál, obzvláště to o její tragické nehodě. Hm, a s tímhle předváděním bude fakt muset přestat, ale teď je to jedno, všechno běží, jak má. Zrada, syčel Šupináč. Jo, připustil Vavřín, zrada. A v zápětí přikázal: Počítači, aktivuj DNA děla. Autorizace Vavřín B. Alfa Alfa 2. Opal Koboj se ve svém křesle roztočila čirou radostí a potěšeně tleskala ručičkama. Briar byl tak strašně ošklivý a přitom tak krásně zlý. Po celých laboratořích koboj se na lafetách zvedala automatická DNA děla a provedla rychlé testy. Až na malý průsak vředitelně bylo všechno v pořádku, takže děla bez okolků začala plnit zadané parametry a mířit na všechno, co mělo skřetí DNA rychlostí deseti ran za vteřinu. Šlo to rychle a jako u všeho, co vymyslela opal koboj, s velkým efektem. Za necelých pět vteřin se děla opět usadila do výchozí polohy. Cíle bylo dosaženo. Po celé budově se válely dvě stovky skřetů v bezvědomí. Fuj, oklepala se Mirta a překročila řadu chrápajících skřetů. To bylo ochlub! O mi povídejte, dal jí zapravdu břízný. Vavřín kopl do chrchelova spícího těla. Tak vidíš. Ničeho si nedosáhl, Artemisi, faule, řekl a vytáhl pistoli. Tvoji kamarádi jsou tam venku, ty jsi tady uvnitř a skřetí jsou v bezvědomí a za chvíli jim vymažeme paměť obzvlášť nestabilními chemikáliemi. Přesně jak jsem to plánoval. Usmál se na opal, která na ně zhlížela z křesla. Jak jsme to my plánovali. Opal mu úsměv oplatila. Za jiných okolností by si Artemis neodpustil nějakou jedovatou poznámku. V té chvíli ho však zaměstnávala představa bezprostředně hrozící smrti. Teď prostě přeprogramuju děla, aby zasáhla tvé kamarádičky. Uvedu zase do činnosti policejní kanóny a ujmu se vlády nad světem. A sem dovnitř se nikdo nedostane, takže mi v tom nikdo ani nezabrání. Něco takového samozřejmě nikdo nemá říkat nahlas, zvlášť když je sám ten hlavní padouch. Jen si koleduje o potíže. Butler se hnal chodbou k ředitelně za ostatními. Přes křišťálové sklo na dveřích viděl, v jaké je Artemis situaci. Ačkoliv ho střežil jako ostříž, povedlo se panu Artemisovi padnout do smrtelného nebezpečí a jak má osobní strážce plnit svou povinnost, když se jeho svěřenec s nadšením vrhá do každé jámy lvové. Butler cítil, jak mu v krvi stoupá adrenalin. Od Artemis ho oddělovaly jediné dveře. Jediné dveře připravené jen na skřítky a jejich lasery. Udělal několik kroků dozadu. Myrtě bylo jasné, co má v úmyslu. Ani to neskoušej, ty dveře jsou pancéřované, varovala ho. Artemisův strážce však nereagoval. Nemohl. Skutečný chlap v něm se totiž topil ve vlnách adrenalinu a hrubé síly. Butler zařval a zautočil na vchod, když svoji veškerou sílu soustředil do trojúhelníkového bodu v rameni. Ta rána by složila středně velkého hrocha. A ačkoliv ty dveře byly testované na odolnost proti plazmě i běžnému fyzickému náporu, s Butlerem si rozhodně neporadili. Jejich kov se skroutil jako tenký plech. Butler byl tak rozběhnutý, že se zastavil až uprostřed ředitelny. Mirta a Břízný mu byli v patách, jen cestou popadli každý počumáku, které sebrali bezvědomým skřetům. Vavřín reagoval rychle, vyzvedl Artemise do vzduchu. Nikdo ani hnout, jinak toho blátivého zabiju. Butler se znovu rozběhl. Vedla ho jediná zbylá racionální myšlenka. Zneškodnit Vavřína. Teď to byl jediný cíl jeho života. Hnal se dopředu s nataženýma rukama. Mirta po něm zoufale skočila a popadla za pás. Táhl ji ale za sebou jako zdivočelá kočka plechovku na ocase. Butler, stůj! Hekla. Strážce si ji vůbec nevšímal. Kapitánka Krátká se ho držela vší silou a zarývala podpadky do země. Stůj! opakovala, tentokrát hlasem plným mesmeru. Butler jako by se konečně probral a přestal zase být pračlověkem. Správně blátivý, kývl Vavřín, poslouchej kapitánku krátkou. Určitě se můžeme nějak dohodnout. Žádné dohody, Briare, vložil se do toho břízný. Je povšem. Pěkně toho bláteníka zase postav. Vavřín natáhl kohoutek. Já ho dokonce pěkně složím. Tohle byla Butlerova nejhorší noční můra. Jeho svěřenec byl v rukou psychopata, který nemá co ztratit a on s tím nemůže vůbec nic dělat. V tom se ozval telefon. To je můj, řekl Artemis automaticky. Další zvonění. Určitě to byl jeho mobil. Skutečně bylo neuvěřitelné, že fungoval potom všem, co měl za sebou. Artemis otevřel pouzdro. Ano? Byl to jeden z těch okamžiků, kdy se zastaví čas. Nikdo nevěděl, co má čekat. Artemis hodil přístroj opal koboj. To je pro vás. Šotka se snesla níž, aby malý mobil chytila. Vavřín stěžka dýchal. Jeho tělo vědělo, co má čekat, i když mozek si to ještě nepřebral. Opal si přiložila telefon ke špičatému uchu. Olejti klusáku, zazněl z mobilu Vavřínův v hlas. Ty si vážně myslíš, že se takhle namáhám proto, abych se dělil o moc? Kde pak? Jen tahle šaráda skončí, bude mít slečna koboj tragickou nehodu. Možná několik tragických nehod. Z opaliny tváře vymizela všechna barva. Ty, Zaječela. To je trik, protestoval Vavřín. Pokoušej se nás rozeštvat. Na očích mu však bylo vidět, jak je to doopravdy. Šotci jsou nebezpečná stvoření, i když jsou tak nepatrní. Vydrží jen odtud potud a pak vybuchnou. A proopal koboj čas výbuchu právě nadešel. Sáhla po ovládání křesla a prudce klesala. Vavřín nezaváhal. Dvakrát do křesla vystřelil, ale tlusté polstrování pilotku ochránilo. Opal koboj se řítila přímo na bývalého partnera. Když elf zvedl na obranu ruce, svezl se Artemis Faul na zem. Briar Vavřín takové štěstí neměl. Zamotal se do bezpečnostního podvozku křesla a zuřící šotka ho zvedla do výše. Chvíli se točili po místnosti, několikrát se odrazili od zdí a nakonec vletěli rovnou do otevřených dvířek plazmového potrubí. Bohužel pro Vavřína byla teď plazma aktivní. Aktivoval ji osobně, ale ani mu nestačilo dojít, jak to je všechno ironické. Už kvařil ho milion radioaktivních chapadélek. Koboj měla štěstí, vyhodilo ji to z křesla a teď ležela na gumových dlaždicích a Butler byl v pohybu dřív, než Vavřín přistál. Otočil Artemise a pátral po jeho zraněních. Pár škrábanců, povrchových, nic, co by nevyřešilo několik modrých jísker. Mirta kontrolovala stav opal koboj. Je přivědomý? zeptal se Břízný. V té chvíli koboj pootevřela oči, ale Mirta jí je zas rychle zavřela s ranou do čela. Kde pak? odpověděla nevině. Úplně bez sebe. Břízný vrhl jediný pohled na Vavřína a bylo mu jasné, že jeho stav není třeba prověřovat. Možná to tak pro něj bylo lepší. Jinak by ho čekalo pár století ve větrném pytli. Artemis si všiml nějakého pohybu ve dveřích, byl to sláma. Usmíval se a mával. Mával na rozloučenou, pro případ, že by Julius zapomněl na ten dvoudenní náskok. Permoník ukázal na modrou láhev připnutou na stěně a byl pryč. Matlere, zasýpal Artemis posledními zbytečky síly. Mohl by mě někdo postříkat a mohli bychom se pak konečně vrátit do Murmanska? Butler se díval nechápavě. Postříkat a čím postříkat? Myrta sundala ze zdi modrou protiradiační láhev a odjistila ji. S dovolením, zakřenila se, bude mi potěšením. Zamířila na Artemise proudem páchnoucí pěny. Za chvilku faul připomínal napůl roztálého sněhuláka. Mirta se rozesmála, kdo říká, že policejní práce nemá i své příjemné stránky. Velín operačního oddělení Jakmile dělová plazma zkratovala Vavřínovo dálkové ovládání, do velínu operačního oddělení se vrátila energie. Klusák okamžitě aktivoval podkožní uspavače, které se dávaly s křetím zločincům. Rázem tím vyřadil z akce polovinu bývakel. Pak přeprogramoval DNA děla na policejním ředitelství tak, aby jejich rány nebyly smrtelné. Během pár vteřin bylo povšem. První myšlenka kapitána Chaluhy patřila jeho mužstvu. Hlaste se, zahulákal, aby ho bylo i v tom zmatku slyšet. Máme nějaké ztráty? Velitelé jednotlivých čet se postupně hlásili a potvrzovali, že k žádným obětem nedošlo. Měli jsme štěstí, podotkl jeden čaroděj léčitel. V tomhle baráku už nezbyla ani kapka kouzelného hojení. Kdo by to teď chytal, už by měl smůlu. Pak se Risk obrátil k velínu. Moc pobaveně se netvářil. Klusák depolarizoval okno a otevřel komunikační kanál. Ahoj chlapi, tohle to nemám na svědomí, to Vavřín. Zrovna jsem vás všechny zachránil. Vyslal jsem do mobilu rozhovor s Vavřínem a to nebyla žádná legrace. Zasloužil bych medaily. Risk zatěl pěst. To jistě, klusáku. Pojďte pěkně ven a já vám tu medaily hned dám. Kentaur sice nevynikal společenskou obratností, ale chatrně skrytou hrozbu přece jen rozpoznal. Ale ne, nikam nejdu. Pěkně zůstanu tady, dokud se nevrátí velitel Břízný. Ten vám všechno vysvětlí. Kentaur zatemnil okna a začal se zabývat hledáním odposlouchávacích zařízení. Izoluje všechny stopy po opal koboj a pěkně je ze systému vymete. On Onže trpí s mamem? Kdo tady trpí s tiho mamem? Co Mirto? Kdo trpí s tiho mamem?